Vem si mikrofon, neboj se, pěkně, pěkně srovnej. Jedna, dva, tři, čtyři, ono to funguje, děcka. Jo, tak já jsem rád, že jste se konečně tady sešli. Děkuji těm ukázením, který přišli hned jako první a trpělivě tady čekali na ty opozdělce. Takže, jak všichni víte, a mnozí jste sem proto přijeli, budeme večer chodit po Šavém uhlí. Je to pro zájemce a je to čistě naprosto dobrovolné a můžu říct, že chození po Šavém uhlí je zážitek nejenom pro ty, kteří to uhlí přejdou, je to zážitek i pro ty, kteří si to rozmyslí a přejdou, a dokonce je to zážitek i pro ty, kteří jsou jako diváci. Protože vždycky je nějaký důvod, proč přes to uhlí jsme přišli, je nějaký důvod, proč jsme přes to uhlí nešli, a je i nějaký důvod, proč jste se ani nepokusili se přihlásit. A tohle, když si v sobě zpracujeme, zamyslíme si nad tím, tak vždycky nás to někam posune a něco nám to dá. Já se úplně na úvod, tak se zeptám, kolik je tady lidí, kteří by chtěli večer přes to uhlí jít? Výborně. A teď se ještě zeptám, asi tady byl i tací, kteří ještě nešli, kteří by šli teď poprvé. Skvělý. Tak já si myslím, bývá to tak, že všichni přejdou nakonec. A jo, ano, skutečně je to tak. A představím se, já jmenuji se Jirka Libánský. Dělám přechody a chodím při Sloveni už dlouhá léta. A absolvoval jsem víc přechodů jako u různých lidí na různých místech, ale můžu říct, že největší profesionál, kterýho jsem za ty doby potkal, je Jirka Špena. Ahoj. Já chci něco říct, je mi tady trošku, dělám to srdcem určitě, protože oheň je můj život, prostě když to cítím, tak to udělám, jak bych to řekl, prostě pro lidi ze srdce a vnímám ten, kdo hoří, tak může zapalovat, jo? Takže ten oheň je úžasná věc a když vám o tom tady něco s Jirkou řeknu a já předám. No, myslím, že jako ze skromnosti, ale je to opravdu tak, že každý má v sobě nějaký živel. Jirka má jako živel oheň a s tím živlem se skutečně rozumí. A každý živel má svoji duši, má svoje vibrace a lidé se různě s těmi živly stotožňují. A takovým opravdu zářným příkladem Jirka je, protože ten oheň nacítěný má a dokáže udělat skvělou hranici, skvělý koberec a opravdu nezažil jsem lepší a kdykoliv děláme přechody přes Žavý uhlí s Jirkou, vždycky to dopadne dobře, vždycky je to úžasný.
Jirka umí, jak pracovat se strachem, umí to předat. Budeme s vámi dělat nějaké hry, Jirka o strachu něco řekne, protože přecházení přes oheň je zbavení se strachu, práce se svým vlastním strachem, jo, aby jsme věděli, co náš strach umí, co dokáže. Takže uděláme si i nějaké hry se strachem. Uděláme si i většinou chození přežavé uhlí je určitým předělem. A je to i možnost něčeho nechtěného se zbavit. A krásný způsob, jakým to lze udělat, je, že se to napíše na papírek a když se rozhoří ta hranice, tak ten papírek se do toho ohně hodí s tím přáním, aby se to, co tam napsané, splnilo. A určitě každý má v sobě něco, čeho chce dosáhnout, čeho se chce zbavit, co chce získat. Napište to na ten papírek, protože ta hranice, obzvlášť když je to pro ten firewalking, má velkou energetickou sílu. Výborný člověk. Ta síla těm přáním hodně, hodně pomáhá. Jo. Já už vám teda předám Jirku, který vám řekne nějaký technický věci a popovídá vám trošku o tom strachu. Jo. Technicky, jak je to možný, že se přejde po nějakým rozpáleným uhlíkách, vnímám to, že je to už určitě o síle ty skupiny. Takže je fajn, že vy tady jste. Ti, kteří jsou venku někde a mají tam něco svého, tak budou trošku dotovaní. Nebo jak bych to řekl, ta skupina se pak prolne. Ono je to o tom těch posledních dvou hodinách před tím ohněm. Hlavně. Ale už pracujeme s tím záměrem. Jenom s tím, že už to bylo vyslané na internet, že tady bude přechod o uhlí a vy jste už poslali ten záměr a už to ve vás pracuje. Nějakým způsobem se ve vás uvolňují nějaké věci a určitě máte nějaké přání, tužby nějak rozvinout ten svůj potenciál. Protože já vnímám, že někde věci zjistili, že máme 4% geniové, 9%. A proč nesundat tu kouřovou slonu, jak to ve čtyřech dohodách, kde ten šaman přijde a říká si kouřové zrcadlo, že vlastně rozpustil tu mlhu, která je jakoby mezi námi. A já to vidím tak, jako, že vědomě, tím ohněm přicházím, že je to jakoby vědomě si uvědomujeme tu sílu toho ohně, ten potenciál. A je to jako, když pevně svírám volant v autě, tak můžu řídit a můžu jet s tou cestou života, protože vnímám život jako řeku nebo cestu, která proudí a jsou tam různé překážky, různém období ta řeka proudí i jiným spádem, někdy to jsou peře, někdy je to volnější. A vnímám, že i ty rituály, nejenom přechod ohně, nám můžou pomoci lépe svírat ten volant, to pádlo, tu naši svobodnou vůli, nebo jak to nazveme. Takže pak více vědomě můžeme řídit ten náš život a najít takovou, jak bych to řekl, takový kompas. To je taková ta radost, že když něco dělám, tvořím. A takže najdu tu intuici, směr, jak to nazveme, co nás pak vede tím životem. A vnímám, že ten oheň je velice mocný rituál, jak to nazveme, protože vnímal jsem lidi, kteří je to úplně změnilo v ten okamžik. Spadly všechny ty masky, které si ani neuvědomujeme, co máme v sobě. To se rozruší a ty lidi jim vidíte do duše. A je to krásný a je to důležité si co nejvíc odníst z tohoto setkání do toho běžného života, aby jsme to žili a měli to v sobě, nezapomněli na to. A tam je důležitý, dobrý si vzpomenout na ty nohy, protože je to i trošku technicky, je to dobrý i fyzicky. Na skříle jezdil jeden pán starší a ten jenom, že si likviduje plíseň na nohou, bylo 70 metrů. Jo, takže jako je to úžasná věc. Je to
U každého je to jiný. A je třeba být v tom pozornosti a vnímat sám sebe. Co se mnou dělám? Zastavit se. Já možná teď začnu ještě říct o tom strachu, teď mě to navádí k tomu strachu. Někdo si řekne, cítím strach, je to špatně. Já si vnímám, že to je naopak, že to je naopak dobře. Když něco cítím, že když něco cítím, tak to můžu uchopit a změnit. Můžu to transformovat. Můžu s tím hnout. Je to jako sklenice, když vemu, tak ji můžu naplnit, můžu se s ní napít. Můžu s ní cokoliv udělat, tak je to to samé s tím strachem. Takže je důležitý nebát se toho strachu a dokázat ho uvidět, protože největší takové věci jsou strach ze strachu. Taky se ani neuvědomujeme, ale máme strach ze strachu. Jo. To je úplně otočený s hlavama, takže co to je. Jo. Takže já vnímám, já jsem dlouho žil s tím, že strach nemám. Že já jsem ho měl potlačený, že jsem procházel, určitě každý dětství má nějaký svý bolízka, takže nějakým způsobem si vytvoříme programy, které nám pomůžou. A nakonec jsem objevil ten strach a tím způsobem, že jsem třeba postavil se na kraj propasti a vnímal jsem, co se odehrává v mysli, co se to spouští, co to je, mám na tím vládu. Mám ten volant, mám to pádlo na ty řece života. A uvědomoval jsem si vědomě konat a vědomě měnit ty věci. A to bez toho uvědomění si, a prvotní věc je uvědomění si toho strachu, protože pokud si neuvědomuje ten strach, tak nás to ovládá. Takže vidíme k tomu strachu a projdeme jim, protože když se pak otočíme, tak zjistíme, wow, tohle byl strach. A mám lidi, kteří jdou pak několikrát a těší se na to, až to zase znovu prožijí, ale ono je to pokaždý jinak. Jo? Takže nic neočekávejte, buďte v sobě, a jenom buďte a vnímejte to. Já jenom doplním Jirku, on se může zdát, že Jirka se tady o tom strachu rozpovídal, má to svůj význam, protože když se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že spoustu stresu a spoustu takových bezesných nocí nám ten strach způsobuje. My máme pořád z něčeho strach, my máme pořád strach, že budeme nemocní, že přijdeme o zaměstnání, že někde přijdeme o peníze, jo, že někde, pořád vlastně ten strach nás provází celý život. Když my se trošku naučíme s tím strachem pracovat, tak nám to ten život usnadní. Proto tady se Jirka tak rozpovídá o tom strachu a potřeby ten strach nějakým způsobem umět ovládat a vyznat se v něm. Ovládat, já bych tam spíš dal slovo mít vládu nad tím jako vladař, jo. A pak je to spojený i, ještě k tomu strachu, před tím ohněm, nebo budeme dělat ty techniky padací dozadu, kdy se zastavíme a budeme uvědomovat si ten náš vnitřní vesmír, co se to odehrává. Nebát se do toho jít a dostat se do toho orlího nadhledu, do toho letu orla. Vidět to, vidět všechny ty souvislosti a v nás a vnímám, že pokud poznáme ten náš vnitřní vesmír, to je to nejdůležitější. To soukrat toho poznej sám sebe. Tak tam je ten klíč. Tam je ten klíč poznat ten svůj vnitřní vesmír, pochopit ho, pak člověk nepotřebuje doktory, nepotřebuje nic, vlastně je svobodný. Dává mu to hodně svobody, hodně vůle, energie. A s tím je spojený to, že když se zbavím toho strachu, tak pak dál můžu si uvědomovat své emoce, pocity a s ním pracovat. K tomu ještě jsem chtěl říct k tomu strachu, ještě se vrátím, protože vnímám, že je to fakt důležité, ten strach. Dokázat se třeba projít temným lesem a vnímat to, co se u nás odehrává. Nebo já jsem si třeba skočil z letadla, tím pádem. A
teď už nemám tu potřebu. Už nemám tu potřebu, zkusil jsem to, poznal jsem to. Zkoušel jsem i různé šamanské techniky, jako ayahuasku, a šel jsem tam za krásnýma pocitama a prošel jsem si pekel nějakou smrtí a jsem za to vděčný, když jsem to nechápal, proč to je. A vnímám, že je důležité tím projít a odezdat to, poznat to. Protože pak nemám ten strach z toho strachu. A je to hodně uvolňující žít bez strachu. A tím nechci říct, že ten strach je špatný, ale je důležité ho rozlišit. Rozlišit ten strach uměle implantovaný, že strach z hypotéky, strach, že budu nemocný, ten strach, který nás odvádí od toho být tady a teď. A spíš z toho strachu si dělat jakoby respekt, což já chci, abyste, když přijdete k tomu ohni, teď, abyste měli strach, že budete mít strach, jo? To je v pořádku, to je taková ta pokora, ano? Takže nebojte se, že budete mít strach ze strachu, že se spálíte nebo něco, to je v pohodě. To je ten respekt, ano? To je ta pokora k tomu ohni. Takhle chce třeba k tomu přijít a fakt se vám dopravy nic nestane. Mít tu důvěru. A ještě Jiří dopovím. Takže ten strach pak jistým okamžicích může být i náš pomocník. Když třeba hoří, když jsme tam měli zakódovaný genek, když hořel les, bůž, tak ten strach nám pomohl přeběhnout třeba. Nesvazoval nás v jednom místě, ale že nám aktivoval nějaké věci a my jsme naopak dostali tu sílu přeběhnout ten hořící les a dostat se z toho. Takže já vnímám, že tohle v DNA máme a jenom se třeba na to rozpomenu. Obavy. Teďka tady mluvil o tom, že je potřeba z toho ohně mít respekt. A skutečně, obavy, respekt. Je to tak, že aby to fungovalo, že ten oheň přejde, tak my musíme si uvědomovat, že to oheň je. A dokonce se stalo lidem, kteří dělali firewalking, dělali to profesionálně, dělali to denně a běhali přes to uhlí, naprosto samozřejmě ztratili ten respekt z toho ohně. Přestali si uvědomovat, že to je oheň, který pálí. Ty obranné mechanismy v nich přestaly fungovat a oni se spálili. Jo, po 20 letech běhání přes oheň a po stovkách přechodů, tak se spálili a hrozně se divili, proč. Je to jako když troubář řeže celý život na celou bulárce a pak z toho ztratí ten respekt, z toho kotouče obrovského a prostě je třeba být tady a teď. Je to taky stejně se střelnou zbraní a podobně, kdo se zachází často a denně, tak pak najednou si prostřelí nohu, jo, protože ztratí ten respekt. Se postají, chlapi, ten nemá prostě. Tyhle ty mají vázaný rodidla. Pokud máte nějakou otázku, tak se ptejte. Ještě řeknu k tomu strachu, ze strachu, jestli máte obavy, že až se postavíte před ten koberec, jako ta možnost říct nejdu je tady vždycky, ale já tam s váma budu. Takhle jsem převedcem už stovky lidí tím způsobem, že právě v těch obavách, když budu tam, kdokoliv bude chtít, dám mu ruku, položím mu ruku na rameno a podobně a propojím vás s vesmírem, propojím vás s děním věcí a vy si uvědomíte, že skutečně jste tady správně, že všechno, co se děje správně, že jste na tom místě, kde jste měli být a najednou vám to všechno tak zapadne a vy najednou poznáte, že teď co je, tak teď vás čeká ten zážitek, přejít to a na konci ta euforie. Jo, takže nemusíte mít strach, já tam budu a tohleto propojení já pro vás udělám, pro každého, kdo bude chtít, kdo bude stát před tím žhavým kobercem, bude se dívat na ty žhnoucí uhlíky, teď je to krásný pohled. A to, když to potom přeběhnete a uvědomíte si to, co vlastně proběhlo, je to úžasný a já už teď se na to těším hrozně moc. Je to dobře, že bych byl účastníkem
jako to bych nepřešel, jako já mám trauma, když nekam ruku s podnikem do kamen, ale jako to množství lidí, jo. Mm-hmm. Jako ono něco jiného, že mě jako jenom před rituál, když vidí třeba 10, 20, věřím tomu, že nějakým způsobem se dostanou do nějakého toho stádia, ale jak to řešíte, nebo jak to děláte, nebo fascinovalo mě to, když je okolo 60 lidí, kdy ne všichni se soustředí, že jo, někdo trafá, dáme, někdo hubluje, někdo tohle. Určitá skupina lidí je, ty by chodili furt dokola, potom se no, takže to je to zajímavé, jak to zvládnete. Určitě. Je, tohle je pro mě vždycky výzva. Já to vždycky pro Milana udám zadarmo, nic nechci. Protože já dělám ty věci rád, jak tě cítím a minule, myslím, že to byl rekord, ne, že bych si chtěl honit ego, ale bylo tady 250, bylo několik lidí. Ke třem stovkám dokonce. Jo, bylo to úplně nadlidský a ještě se stala taková věc, že Milan dovezl mokré dřevo, takže my jsme museli ještě do lesa, jo, takže to soustředění, já jsem ještě ztratil klíče. Vysvětluji tady to v sobě, jo, všechno bude OK, já ztratil list na tom lese. Tak toho dvoustí už to chladilo. No, no, a já jsem říkal, to je úplně skyslo a teď úplně říkám, že to nejde, to prostě, jo, ale byla tam, pozor, byla tam ta víra, viděl jsem, že to je dobrý. A samozřejmě jsem říkal, zastav se a najdeš ten klíč, někdo řekl, ty blázen, já tady někde mám takový malý klíč, černý ještě v lese. A já jsem fakt klidně ho požádal sem a v tom lese jsem mu během 5 minut prostě mě to navedlo a ten klíček jsem našel. To byla neuvěřitá věc, já bych to nikdy nevěřil, jestli někdo víte, jak vypadá les tady, jo, což je obrovská plocha, kde je po kolena borůvčí a v tom najít takovýhle klíček. A on Jirka ho našel, jo, se skutečně zastavil. Takže a šel pro ten klíček. Já nevím, jak to udělal, to dneška. No, chci říct, je to, přesně mi to ukázalo to zastavit se. A stačí to jenom, i když může být obrovský chaos. Já to občas mám ve vizích, že ve snech někdy se vám zdá nějaký zlej sen, ale i v těch snech se dokážete zastavit a být jakoby ten orel. Teď já prostě teď mám období, když jsem měl plachetnici, krásnou plachetnici, která plula prostě vstříc a teď mám toho orla a vnímám to fakt jenom se zastavit, dostat se do ty pozice. Určitě jsou mistři, kteří dělají oheň a nešli by do tohohle, protože to je fakt hustý, když tady polovina lidí někde pobíhá, ta energie je roztříštěna, určitě. Děkuji ti za tuhle otázku. Je to tak, uvědomuji si to a je to docela takový jakoby vím, velký mistři třeba v Americe dělali potní chyši a pak jim tam umřeli dva lidi, jestli si pamatuješ. Mám v tom velký respekt. No, to byly běloši. Uvědomuji si to a je to uvědomovat si a bej v ty pokoře. Bej v ty pokoře, protože jak má člověk, je v tom nejá, o tom chci taky tady mluvit, tak je to velký průšvih. A já vnímám, že tady s Jirkou, takže, že to dáme jako ze srdce, jo, a že to je jiný. Ale ještě se vrátím, neutíkám tomu. Já vím, že to bude zase úžasný, křupající, krásný, protože vždycky já jdu první, jo, já jdu první. A nikdy mám až nepokorně říkám, ježiš, to je jak, že bych si do toho lehnul, jo. Takže věřím, mám tu víru, i když občas přijdu ty pochyby, ale já vím, bavili jsme se o tom výstupu na tu horu, pamatuju se, co jsi mi říkal. Ale já vnímám, že i pochybování je začátek moudrosti a je to spojený s tím egem, s tím nejá. Protože když si člověk hodně věří, je, tak pak ty pády jsou velice bolavý. Takže vnímám tu zodpovědnost a prosím, abyste nepili alkohol. A hlavně, on i ten opilý člověk, který přijde na skřídlech, jsme zažili, kdy nevím, jestli tam Jirko byl zrovna. Jo, tím chci pozdravit Míru šamana ze skřídel, který mi předal tohleto, nebo když mi to ukázal, takže mě se to okamžitě spustilo. Já poprvé, když jsem šel u něj, tak jsem tam tancoval, šel jsem asi 20krát, po rukou jsem chodil, prostě mě to úplně vtahlo. Jsem objevil to, co to
zapalovat lidi, hořet, předávat jim ten entuziasmus, to nadšení. Ano. A ještě se vrátím. Jak myslíš zapalovat lidi? Takhle. Děkuji. Zapal, pardon. To je to o těch slovech. Já už... Zapalovat v nich ten vnitřní oheň. Ten oheň nás, ten potenciál skrytý. Ano? Aktivovat se, rozpouštět to mohlo do kouřové zrcadlo. 4 devadáty šaman, který si dal jméno. Potom, aby si to uvědomil. A vím, že to dáme. I když to bude trošku někdy, jak bych to řekl, náročnější, protože ještě se vrátím k tomu na těch skřídlech, kde jsme dělali skupinu a byli tam i kameramani třeba z nějakého pořadu a oni tam byli pozadí a pak na potom napsali článek, že to nic nebylo, že to pohodě to přijde každý, ale oni si neuvědomili, že jim pomohla ta skupina, že to je o ty síle, o ty energie, ty skupiny. Takže když někdo tady bude poletovat a bude být třeba i pivko, tak aby si uvědomil, že ta ocha může se i spálit určitě. Nebo může tam mít puchýřek, to tak, jo. Ale že je to o ty skupině, že stačí ta většina a ta spustí to vlnu. Tu vlnu, která pomůže i těm lidem, když je tam nějaká, jak ty Honzo na tohleto pokazuješ. Takže já se to uvědomuji, je to velká výzva a já mám rád velký výzvy a vnímám tam i tu zodpovědnost. Jo. Takže ještě se mi nikdy nestalo, že bych přišel přes oheň a řekl bych stop. Jo. A vždycky se to zatím povedlo, já za to děkuju, jo, že ten oheň je bezpečný, ty ohárky. Tak asi k tomu. Tak je fakt, jestli můžu. No. Já jsem poznal Jirku Švenu, tady říkám přítomný, tady se mu věřím a určitě Jirko Ivánce to tak moc neznám, ale pokud tyto dva to dělají dohromady, tak byl jsem svědkem vlastně dvou těchto překonů, ne účastníkem, vlastně, a vždy to bylo velice dobrý, takže já si myslím, že skutečně ten strach a obavy těchto dvou jedinců mít nemusíte, že to pro mě je nesmírně. Díky za podporu. Já ještě chci říct, že jako... Prosím? Že by člověk asi přitom neměl vyset na grilování. Takže ta síla ty skupiny je velká, i jsme dělali ve skřidlech pro pořád za zrcadlem, tuším, že se to jmenovalo. Třeba byl tam Tomáš Hanák, který to uváděl, který když přišel, tak... Taky tvrdě, že tohle jako vůbec po mě nikdo nemůže chtít, já nejsem duchovně založený a takový, ale prošel tou přípravou, prošel tou potní chyší, už po té potní chyši, tak jako byl takový, že říkal, že se v něm něco děje, neví co. A nakonec jsem, jak prošel s celou tou skupinou, tou přípravou, tak on si nedovedl představit, že by nešel. On to bylo tak samozřejmě a já jsem mu to říkal, že stejně nakonec půjde. A říkal, ne, tak to nehrozí a v žádném případě. A dopadlo to tak, že skutečně potom přesto to oheň šel a když tam nevěří, že stál tam a říkal, já jsem to přešel. Takže i on měl tam ten zážitek a přišel to. Není důvod, proč někdo z vás by to nepřišel. A ještě řeknu o tom ohni, on je zajímavý třeba v tom, že na těch chodidlech on ty puchýře nespůsobuje, taky se mi stalo, že jsem nějaký puchýřky měl, stalo se mi, že se mi mezi prsty dostal ohárek a po tom přechodu, tak jsem chvilku chodil a já jsem říkal, on mi tam něco pálí a zjistil jsem, že tam mám kousek uhlíku, mi tam zůstal, někdy se to stane, jednou jsem měl mokrý nohy z rosy, a taky se mi tam udělali, ale jako jsem to přišel, pálilo to, měl jsem tam jako, ale ještě jsem to potom přišel několikrát, takže to zase nebylo tak hrozný. Ale spíš si myslím, že to ani nebyla spáleněná, že spíš jak jsem měl mokrý nohy, že ta voda se jakoby odpařovala a že spíš to bylo, no, že se mě to opařilo, jo, tak, ale skutečně ten oheň neublíží, on dělá někdy takový flíčky na tom chodidle. A je to zajímavý, tak jako na ruce
na chodidle, jak jsou ty body, které jsou propojeny, že jo, zakončení těch meridiánů s různými orgány, tak pokud se tam objeví tyhle ty flíčky, tak se dá, já jsem sebou rozkřídil vozdol tu mapu nohy a potom jsme si prohlíželi chodidla, kdo má jaký problém a jo, tady jsou ledviny a tady játra a tohle to jsou ty moje oči, jo, a jako každý se to našel tam, ty, kdo měl tyhle ty ťuplíky a jednou, tak se pamatuju, tam měla tak, holka měla takovou jako dou, jak, jo, takovou spáleninu do jako takový bílej ten. A my jsme tak koukali na tu mapu a jsme to a jsme říkali, co to je, to jsou játra, ne, to bylo spíš k těm ledvinám nebo močovým měky, že by to taky mohl být, jo, podle té mapy jsme to určili. Řekli jsme Mírovi Kašpovi, hele, pojď se na to podívat, co myslíš, že to je tady tohle ta spálenina. A on na to kouknul a říká, tam byl nějaký žavý řebík. Tak to je takový prolehčení. Teď mám technicky k tomu ohni, protože hodně mám radost, že tady je hodně lidí, kteří nešli přes ten oheň a mám i a ještě taky obrovskou radost, že jsou tady ty, kteří přešli tím ohněm a zase si to chtějí ještě užít jinak. Takže technicky, před tím ohněm budeme ještě s Jirkou dělat nějaké cvičení, prožívání toho strachu, toho přítomného okamžiku tady a teď, kde budeme padat a do náručí druhých zezadu a budeme si uvědomovat ten strach nás, propustit to. Pak nějaké cvičení před skupinou, pak ještě nějaké bubnování, uvědomování si pocitu. Jo, vnímám, že to je potom uvědomění si toho, kdo jsem, ano? To Sokratovo, poznej sám sebe, nebo Bibli, nalezněte království Boží a ostatní vám bude přidáno. Já si to překládám tak, že to království Boží je v nás a netřeba hledat někde jinde, ale pokud objevíme ten náš volán, to pádlo, tak můžeme lépe plout tou řekou osudu, jo, a nějaký ty věci s nimi pohnout, změnit. Tak, aby to bylo všechno v harmonii. Takže technicky uděláme ještě nějaké techniky. Důležitý je fajn to bubnování, kdy se propojíme ještě před tím závěrem, budeme určitě bubnovat, jak to cítíme, vyjádříme ty emoce. Dobrý je i ten lísteček, tam dát nějakou emocí, anebo naopak naprostým klidu. Ještě Jirka tady říkal o tom záměru, s čím potřebuju hnout v tom životě nebo změnit, nebo čeho se naopak potřebuju zbavit. Protože ten oheň je nejvyšší viditelná vibrace vlastně. Je v tom obrovské množství energie, která se v jednu chvíli přemění. Ty stromy desítky let kumulovaly tu energii ze slunce a teď ji vyzářily během několika minut. Jo, takže to je taky úžasná věc. A ta energie, která se uvolní, může uvolnit i ty bloky, který se chceme zbavit. A nebo může uvolnit něco, aby jsme to viděli, ty bloky, a pak jsme následně mohli uchopit a změnit. Je to o tom uvědomování si. Takže, budou ještě nějaké techniky, nemusíte se obávat, a klidně se můžete i bát, a tím poznáte ten strach, není to nic špatného. Uvědomovat si ten strach, protože on se převine do toho respektu. Spíš bych to nazval respekt, pak je to respekt. Žít s respektem. A Jiří, ty řekni technicky ty věci. No, technicky bych chtěl říct, aby když se budeme připravovat, abyste si uvědomili i to propojení té skupiny. Protože přechod přes žabí uhlí je záležitost skupinová, a ta síla té skupiny a ten myšlenkový záměr, jak chtějí všichni přejít, je to, co nám pomáhá a je to i zážitek, vlastně, když se dostanete do té skupiny lidí, kteří mají stejný záměr, tak si dokážete uvědomit tu sílu té skupiny a dokážete si uvědomit, že když skupina lidí chce něco udělat, všichni mají stejný cíl, stejný záměr, stejnou cestu, jaká je to síla. Jo, taky
ten přechod je záležitost těch skupiny a jako skupina budeme přecházet a takový věc jako, že někdo přijede domů a řekne rodinou, jděte na zahradě bohníček, já vám ukážu, co jsem se o víkendu naučil, jo? Ne, prosím, nezkoušejte to, takhle to nefunguje. No, samozřejmě ještě takové technické věci, ne, žádný silonové věci, nebo určitě pevně si ohrnout třeba nohavice. Takhle. Dobrý je chodit už bos přes den, nemusíte furt, když jsem přijel poprvé ve střílek, tak já už jsem možná dva dny předem chodil bos, jsem to bral hodně vážně, takže stačí fakt se spojit s tou zemí, uvědomovat si ty nohy. Takže běžte někdy se projít bosy a určitě před tím ohněm, aspoň do půl hodinku, už na bosky. Já pak roztahnu, ten oheň bude hořet a když bude ten správný okamžik, tak já roztahnu ty ohárky do nějakého několika metrového koberce a poprvé budu já. Jo, předtím bude ještě generálka na zkoušku, přijdeme zkušebně po červeném koberci a někdy člověk prožije ještě paradoxně větší strach než z toho ohně pak, jo. Takže tam byl takový trenažer ještě předtím, kde si to zkusíme a takže takhle. Jirko, ještě něco tě napadá, co jsme nepomněli? No, napadá mi to, že my tady budeme celý odpoledne a kdokoliv přijde s jakýmkoliv dotazem, protože něco bude vám to šrotovat v hlavě, něco vás zase napadne a jak to takhle a co mám udělat a tohle a jestli se něčím namazat ty nohy nebo jestli to jo. A tak s čímkoliv, nebo i co se týče práce s tím strachem nebo s energií, můžete za náma přijít a individuálně se zeptat. Potom další věc, kterou bych chtěl, je, že my tady máme dříví, ale máme tady samý velký polena. A my bychom potřebovali nějakou partu sběračů, kteří vyběhnou do lesa a přinesou nám chroští, který nám to, že my ho budeme potřebovat celkem dost, aby jsme ty velký polena zapálili, jo? Tak to by nám pomohlo. My tu hranici uděláme, vítáme každou ruku, ale hlavně bychom potřebovali na to roští. Jinak pokud tady jsou lidé, kteří dělají šamanské cesty, mají své silové zvíře a kdyby byl zájem, tak bychom si našli těch 20 minut, udělat si tady šamanskou cestu, aby se mohli propojit se svým zvířetem, požádat ho o doprovod. Když já jsem šel poprvé přes žabí uhlí, tak mě moje šamanské zvíře odmítlo převést. A řekl si, že si musíš poradit sám, no. Ale to je asi výjimka, většinou člověk se svým zvířetem jde a dá mě sílu. Tak když se domluvíme, můžeme si udělat potom odpoledne i těch hodinku 20 minut a udělat si cestu a navštívit to svoje zvířátko a pohladit ho po srsti a po peří a požádat ho o pomoc. Jo, jo, už tak přijďte za mnou, domluvíme se a uděláme to obnování. Takže já to ještě shrnu, co jako já vám chci předat, ano, s Jirkou. První věc je to o tom strachu, zbavit se ho. Nebo poznat ho, rozlišit strach a mít ho jako spíš jako respekt, jako pomocníka. A mít na něm vládu, aby on nevládl nám. Ale my jsme se dostali do té pozice toho orla, nebo jak to každý má. Do toho nadhledu, do toho vědomí. Já vnímám, že jsme trojediná bytost. Tělo, mysl, vědomí nebo duše. Každý
je proto hodně názvů, ale vnímám, že to jsou nějaké tři části. A pokud máme tu vládu, jsme v tom vědomí, máme to kormidlo, jsme ty kapitáni, tak můžeme dělat úžasné věci, o kterých se nám ani nesmí. Máme pět smyslů a já vnímám, že byly časy, kdy jsme byli více propojení s tím vědomím a těch smyslů jsme měli aktivovaných víc. Takže vnímám, že to je ta cesta toho probuzení. A já tam mám takový tři stupně. Probuzení, procitnutí, prozření. Mám webové stránky, těma třema doménama mi to přišlo. A postupně vnímám, že bych chtěl dělat to otevírání se, to propojování se s tím vědomím, s tou duší, to nazveme. A uvědomování si ty mysl, nebo jak to nazveme, ty druhé části, ty tři, kde jsou ty myšlenky, ty pocity, ty emoce. A já vnímám, že tohleto by se mělo nějakým způsobem propojit a mít vládu nad tím a uvědomovat si, že když ve mně je včera, to bylo krásně ukázané, já jsem si to všiml, že v nás je nějaký nejá, nebudu říkat ego, protože jsme se tady pohádali, ale řeknu nějaký nejá, nějaký programy jsou v nás, kterýma se stotožňujeme a oni občas vyplouvají a je to vidět v takové skupině, je to úžasný. A chtěl jsem říct, ten oheň nám tomu může pomoci to rozkrýt a uvědomovat si, když cítím nějakou zlost v sobě, tak do sebe nejdřív, neobvinovat toho člověka, nedělat soudy. To neznamená, že mám přijmout něco špatného, co mě rozčílilo od toho člověka, tolerovat nějakou nepravost, zlo, ale dostat se do sebe a uvědomit si tu svoji zlost. A podívat se, co je za tím, co se skrývá za tou zlostí. A to je důležité, aby tam nebyl ten strach, který nám to brání a ten nám pomůže rozeznat. Takže to vnímám, že to je ta cesta, uvědomit si ty děje a věci, které se dějou v nás a uvědomit si, že nejsme myšlenky, že nejsme pocity, emoce, ale že jsme něco nad tím, za tím, to vědomí nebo ta duše, která nad tím má tu moc. A pak, když nás něco rozčílí, tak ono už nás tam nemusí rozčílit a jsme v takovém jakoby nadhledu a nazval bych to moudrostí. A pak už není potřeba žádných knih, žádných seminářů, ale člověk už pak najde ten svůj vnitřní hlas, tu svoji intuici, to vedení a pak jde tou životní cestou radostí. Má tam pocit naplnění a to je důležitý a s tím je propojeno to štěstí. Ještě napadlo, že využiju toho, že tady máme ten mikrofon a všichni jsou tady takhle hezky shromáždění a ještě řeknu, že budeme dělat před tím samotným přechodem očištění každého z vás dýmem, oným a obnováním a tak je dobrý, abyste si to uvědomili, proč se to dělá, abyste opravdu s tím dýmem se pročistili, abyste odhodili všechno, co vás stíží a abyste si uvědomili, že jste prostě jedinečná, skvělá bytost, která v tu chvíli není zatížená minulostí, není zatížená budoucností, má prostě jenom to, co v ní je, co je v ní vložený a jako takový ten oheň přešli jako čistá bytost. Jo, to je účel té očisty. Takže já nevím, to je už asi 12, je 12 hodin a chtěl jsem se zeptat, kdyby měl někdo ještě otázku, tak za náma může chodit, anebo kdyby měl ještě teď někdo otázku, tak mě ji můžu položit a my mu na ně můžeme odpovědět. A nebo kdykoliv v průběhu dne, cokoliv, není žádná otázka špatná, tak můžu přijít. Díky. Jinak připomínám, že minulé tak šli čtyři děti, vlastně pět, jedno nenarozené. Takže lze i...
se i pro děti. Děti už jsou jako čistá, je to pro ně jednodušší, ta očistá příprava je pro ně jednodušší a zvládnou to taky. Určitě ty děti, pokud by chtěli, tak jako první. Jo, já to udělám trošku takový pro ty děti. Chtěl jsem ještě říct o těch dětech, když jsem byl na Skřídlech a byl tam můj velký kamarád Jarda Prachař a měl tam svůj 18-letou dceru. A já jsem, tyjo, to bylo dobrý, to takto s dcerou si to přejít. To je dětno, to je fakt blbý. A to až vyroste, až bude velká, dospělá, tak já jsem třeba přijedil po tom uhlí. A jak se plní, já to vnímám, ty záměry, ty... Nechal jsem si tam takový otevřený jakoby prostor, měl jsem tam nějaký zacílený cíl, ale tam bylo by to dobrý nějak, tak by to bylo. A asi za dva roky, za tři jsem samozřejmě začal dělat ten oheň, protože jsem to tak cítil, předávat to dál. A byli jsme na Borovici, kde bylo taky takový duchovní setkání. A bylo tam hodně lidí, asi 100. A ty děti tam taky běhaly a najednou se to tak nějak sešlo. Že jsem dal ty uhlíky a ty děti potom prostě na něm začaly běhat. Moje 6letá holčička, 8, já znám 6, 7, 8, no, tenkrát, nebo 5 možná to. A prostě úžasný, no. A ty dospělí se tam klepali, prostě, jo, nějaké strachy a jenom viděli ty děti, jak tam běhají úplně čistý. A bylo to něco úplně fantastického, jo, takže já za velkou pokorou, samozřejmě a s velkým citem, kdybych těch dětí, tak jsem chtěl i moje, a ty už tam jsme se nachodili, už máme pauzu. Takže i to je možné, i to je možné. Tak. Pro mě byl třeba úžasný zážitek, takhle sledují ty lidé, jak přicházejí na těch Skřídlech, jak tam jedna krásná dívka dlouhými vlasy šla. To uhlí. Zvolna, velice zvolna kráčela, zcela nahá, jo. Jako není to návod, ale byl to úžasný mystický zážitek, teda opravdu můžu říct, že v tom odlesku toho ohně, uhlí, to mělo velkou sílu. Takže já, samozřejmě bude to takový, jaký si to uděláme, ano, bude to super, skvělý, ale a pokud ještě víc propojíme a odhodíme ty věci, tak můžeme to dostat ještě na vyšší a vyšší úroveň. Takže tak. Takže vám děkuju, že jste tady a že propojujete, že budete to patro, ty skupiny, který vtahne ty ostatní lidi okolo. Stane se, že někdo šel okolo nějaký myslivec, bouchačku, úplně člověk odříznutý na duše a tohle. A no, zahodil bambitku a vtahl ho to, přeběh to. Jo, takže taky nějak, ho to nějakým způsobem určitě posunulo. Zpustil se v něm ten spouštěč a třeba teď už nestřílí ty srny, nevím. Takže tak. Takže, aha, ano. V našem prostoru se pohybují, úplně to vidím, třeba hokej, jo, můžete se naladit na nějaký egregor nebo volby, nebo egregor strachu, jo, prostě nazveme to nějakou energií a tam to bylo úžasné, že jsme se naladili na tu energii, ale lásky, určitě. Jo, takže tam
tam bylo všechno možné. Tam bylo to krásné. Bylo tam to propojení. Je tam potom N-Lakeš, já jsem ty písi a prostě to propojení. Že jsme fakt skutečně to jedno, že spadly ty naše masky, programy EGA a byli jsme fakt hluboko v sobě zakořeněny a z toho teď čerpáme třeba. Samozřejmě, ale každý je jedinečný a každý má svůj film, který je, takže každý to může mít jiný, jo? Nic o toho nepřekávejte, nic by se čekávají. Jasně. Děkuji. Ještě dotaz? Já bych se rád podělil s zážitkem z předcházejícího přechodu přes Uhlí. Měli jsme tady dobrou kamarádku, dáma 70 roků, a když jsem si ptal, kde přes Uhlí, jsi debil? Musela bys jako něco, tak už tě považuji za cvoka nebo co? Stála stranou, do poslední chvíle nevěděla, že nepůjde. Pak si Jirka Libánský zeptal, za chvíli končíme, přešli všichni, je tady někdo, kdo by ještě chtěl přejít, nic, hrobový ticho. Po druhé se zeptal, než to rozhrábeme, chceš ty někdo přejít? Ta dáma, co stála bokem, tak to řekla botičkem, ruce a špitla, já. Jirka jí za rukou na to přecupitala, je to úplně jiná ženská, v té době má obrovské charisma, ona ho měla vždycky, ale teď není tlačová. Čili do posledních let nemusíte vědět, jestli půjdete nebo nepůjdete. A nechte to sebou projít. Určitě, jo. Říkám, o to je tady ta skupina, aby jsme si zájemně pomohli, jo? Takže někdo, kdo bude dotovaný energií ty skupiny, ta energie bude silná, tak se nemusí cítit nějak, prostě je to tak, že si pomáhá. Jenom ještě tam nezaznělo to, že co se týká toho přechodu, tak samozřejmě jsou lidé, kteří mají tendenci běhat pořád dokola. Jsou lidé, kteří to přejdou jednou a jsou toho tak plní, že to potřebují zpracovat zase po chvíli, než půjdou znova. Ale lze udělat to, že můžete si, pokud budete chtít, můžete si to přejít znova, ale nedoporučoval bych a i bych byl nerád, kdyby tady byli lidi, kteří jako, jo, chodí opravdu dokola a je to i potom i pro nás je to stresující, že, protože už to nedokážeme to potom tak nějak ohlídat a tak bych vás poprosil s rozumem. Samozřejmě, pokud vás to osloví, můžete si to přejít znova. Pokud nevěříte, že jste to dokázali, tak chcete si to ověřit, že skutečně to nepálí. A nebo v té první chvíli je to i tak, že jako se něco zablokuje a to přejdete, aniž jste si to uvědomili. Jo. A najednou zjistíte, že jste na druhé straně a na to, aby jste si uvědomili, že jste to přešli, tak to musíte přejít ještě jednou, jo. Tak proto dáváme tu možnost, že je možný to přejít po druhý, ale prostě vás nebíhejte pořád dokola, je to, jo. Jiné protisně, jo. Dobrý, tak jo, děkuju moc. Jo, ještě jedný? Už jsi šel přes ohé? Chtěl bych si tam sednout. Chtěl bych si tam sednout. Budu mít po palce, tak bych to volal. Já to vnímám tak, že poslouchejte tu svoji intuici. Prostě něco najednou tam stojíte, jako ta paní, úžasný. A najednou prostě loup. Jak maňásek, prostě ta duše, nebo to vědomí najednou je nakopne, tak běž a ona jde. Jo, něco, ten spouštěč, nebo jak tedy Aaron včera mluvil, takový to volání ty duše, nebo, tak jít následovat, jo, určitě. Ale mě tam samozřejmě ten rozum, mě to v rovnováze, ano? Aby jsme nebyli jak to kyvadlo, protože my jsme většina
lidí, no, jakoby, já to řeknu, mám hodně to kouřelní zrcadlo. My jsme plně propojení. Paradoxně jsme, ale neuvědomili si to, nemáme pevnost, ten volant, který je před námi. Jenom je před námi, jenom ho chytit, on tam je, ano, on to pádlo. A pokud tohle to objevíme, tak je všechno v rovnováze a všechno tak, jak má být. Takže krátce asi jo, ale říkám, jak to ucítíš? Ucítíš, jo? Můžeš takhle zastavit a jít. Já bych teda zastavit, co jsem to doporučoval, co se týká toho tý dílky, jak ho vydrží, tak jestli se pamatuješ vědovnice, tak potom, jako než to rozhrávil, tak jsme si to chtěli užít, aby jsme tam tančili opravdu hodně, hodně dlouho. Ale je zase fakt, že potom jsem ty chodidla cítil, jo. A to jsme tam, ale to opravdu jsme tam byli extrémně dlouho, jo. Ale byli jsme v pohybu pořád, jo. I když jsme tam tančili nebo tak, tak se nestalo, že bychom se stoupili a čekali, kdy to začne pálit. To jako by, asi ne. Já chci říct, to je ta pátá dohoda. Hodně, Ruiz napsal 5 dohod, ale nikdo nerozuměl. Hodně dlouho nerozuměl a měli v šuplíku, vydali jenom 4. Není to jak Hvězdní války 1, 2, 3, 5, 6, že by to vydával a vydělal mu tom peníze. On napsal 5 dohod. Ta pátá dohoda, jak ji chápu já, je takový, to je právě o to, aby člověk si myslí, že už má to nejá, to ego, pohodě, já teď si tam postavím a právě jsem v tom, jak to nazvám, duchovním ego, nebo já nevím, zase to má jiný, je to jiný úhel, zase do toho sklouzneme a to je ten největší průser, to je jak ten truhář, který řeže to dřevo a 20 let a jenom do toho zase spadne. To jsou ty největší pády a to jsou i ty největší umrtí i v těch šamanských věcech, co se staly. Takže mít na vědomí tu pátou dohodu vždycky být v tom nadhledu, v takovým jemný nedůvěře náš. Ano? Že hledat vždycky ten skrytý záměr tam vzadu. Že vždycky to může být nějak jinak. Ano? Takže uvědomovat se furt to, že vždycky tam může být nějaká ta jiná rovina a nebejt si moc nikdy jistý, protože to může být právě z toho nejá. Tak. Asi už nejsou dotazy? Nejsou. Takže já vám děkuju za účast, děkuju, že jste nás vyslechli, děkuju, že jste si vzali naše připomínky v srdci. Budu rád, když si absolvujete to padání, kdo už to zná, tak ten rád na to půjde, protože je to zážitek. A tak se tomu nevyhýbejte, vyzkoušejte si to, je to hezký. A tak postupně budeme spolupracovat po chvilkách až do toho večera, kdy to vyvrcholí tím přechodem. A ještě jednou připomínám, že bychom potřebovali po obědě pomoct tím dříve. Já vám přeju dobrou chuť. Thank you.